takhle posledního, co bylo řešeno, jednotný minimální základní příjem pro všechny občany Evropské unie je problematické z toho důvodu, že prostě ono, když je to veliký rozdíl produktivitě práce, tak to jak se ekonomicky nemůže fungovat, mírně řečeno. Jo? A pokud jde o záměr zase omezit ty různý parazitický příjmy, o kterých tady mluvil kolega Tořička, to s tím plně souhlasem, měl bych i některé další náměty, jako třeba v zásadě omezit nepřehledný a často se dysfunkční systém daňových úlev, který existuje, tak tady umí různý daňové podvody taky. A nejsou to nějak malý nehled, protože mnohý stimulují třeba i ničení životního prostředí a podobně. Podobně, ale k tomu základnímu minimálnímu garantovanému příjmu. Ono je tady několik věcí. Byla to zapadlo, to byla dána jakási hrubá narozpáská bilance. 1100 miliard korun ročně, to je zhruba státní rozpočet České republiky a výsledkem je, že příjem 10 000 na osobu, jestli jsem to správně četl. Je pravda, že při dnešním lichvářským nájemným to stejně mnohým chudým nezajistí ani to bydlení nad hlavou, prostě střecha nad hlavou, a že pokud jde o bezdomovce, ty budou dál mrznout pod mostem, když to řeknu velmi zjednodušeně. Je to ovšem ještě další otázky. Tyhle věci můžou mít zhruba tři podoby. Naturální, to jsou takové, jako bezplatné školství, bezplatné zdravotnictví, všem taky levné bydlení, levná veřejná doprava, levná kvalitní kultura. A ještě jsem řadu věcí jako zapomněl. Když dáme lidem peníze, třeba 10 000, nemáme nejmenší záruku, že oni to neprokouří, neprochlastají, neprohrají v automatech a tak dále. Bohužel, ale také to chodí. Protože se na nich vrhá spoustu nejrůznějších podvodníků. To taky to, který jim nutí všechno možný i nemožný. A jako nevím, jak hodně to pomůže. Je tu otázka, potřebují bohatí minimální zaručený příjem? Já jako nevím. Neberu vážně různý výkřiky v tisku, že jak si by to, že to uráželo. Mě to vytvěří předo se zase setkat, ale jako prostě ekonomika totálně zadlužená, totálně rozvrácená, a pak pokud budeme vládnout neoliberální ekonomie, což není ta ekonomie, ale v podstatě tě nástroj finanční oligarchie k likvidaci ostatní a vysávání, tak jako se tak jako v podstatě žádný rozumná cesta není. To my jsme se měli v prvodě uvědomit. Tak, kdo se hlásí dál? Tam na zadu, prosím. Já bych se chtěl zeptat, možná se bude zdát, že tady dávám prostor pro zdárlivý off-topic a určitě si nemyslím, že by se stát měl lézt jako firma, ale když se bavíme o základním nepodmíněném příjmu, proč se bavíme stále o přerozdělování již existujících prostředků a nekoukneme se třeba na prostředky, které by se daly získat například legalizací některých věcí, na které nepamatujeme a nedaníme momentálně. Já si tady jedna, co naráží. Jo, já se umlám, jestli pokud to zaznělo, nicméně bych se chtěl zeptat, jestli jde nějak odhadnout, kolik by byl výnos z té daně z finančních transakcí, pokud by byla na úrovni té 0,1%, pokud vůbec můžeme mluvit o tom, jestli výnosy můžeme lokalizovat národně nebo třeba mezinárodně, tak jestli jsou k tomu nějaké jakoby odhady, kolik by z toho šlo získat peněz. Děkuju. Tak, vyvádí v předhlenský nebo v středním věku. Tak to je velmi jednoduchý dotaz podle té varianty, co má Evropská komise, to znamená zdanit všechno, všechny finanční transakce, tak se tam odhaduje 57 bilionů euro. Na úrovni teda Evropské unie, nebo? Na úrovni Evropské unie. Tak to nám stačí. Ne. Ne. Miliard, máš pravdu. Miliard, no, 57 miliard euro se předpokládá, když to bude v té velikosti, to znamená, jak se zdaní všechno. Jestliže přijde napřed přes ta varianta, prosím. Ročně. Je to ročně, jo. S tím, že... No, ale jak vysoce, jednou se tím taky. S tím, že tam se počítá i, jako tenhle odhad, tak jak já jsem počítal, tak je s tím, že se sníží ty počet těch operací. Protože spousta těch operací se nebude prostě konat. Jo. Proto samozřejmě s tím musíme počítat. Takže to je jedna věc. A pak je otázka, a to je velká věc, protože když se mluvilo, když třeba Atak, že jo, který vznikl vlastně jako
původně jako aktivistický hnutí podporující tehdy takzvanou Tobinovu daň, nebo potom se to jmenovalo, no, ty jména několikrát změnili, když se to změnilo to FFT, tak se mluvilo o tom, že veškerá tato daň se jednak bude vybírat na mezinárodní úrovni, třeba pod OSN, a bude přerozdělována ve prospěch těch méně rozvinutých ekonomik. Jo, že bude určená na boj pro extrémní chudobu. Když to tak, jak je to bráno dneska, tak jako ta Evropská unie počítá s tím, že by se to využívalo pro ní. Jo, takže tam je jako velký spor. Já jsem teda zastánce samozřejmě toho, že ta daň by se měla využívat na podporu mezinárodního rozvoje. To znamená ne pro Evropskou unii. K tomu se právě spočívá to, co tady říkal Marek o tom přerozdělování na mezinárodní úrovni. To my už teď vlastně máme a máme ho v rámci Evropské unie. Jo, když si vezmeme třeba Českou republiku, tak Česká republika v roce 2010, nebo řekněme každý občan České republiky, dostal v rámci mezinárodních dotací víc, než dostal občan Zambie. Jo. Zambie v té době měla jednu z nejvyšších rozvojových pomocí nebo rozvojové asistence ve své historii, jo, bylo to proto, že si ji taky opouštěli dluhy a tak dále, a připadalo tam na jednoho občana $170. Česká republika v té době dostala čistá ruka 40 miliard korun, jo, což znamená asi $200 na jednoho občana. Takže jako tady vidíme, že to přerozdělování v té Evropské unii běží. Samozřejmě těm Němcům to vyhovuje, protože jim se tady vytváří trh a jako spousta těch německých podnikatelů říká, jestliže takhle máme podporovat Sasko, tak proč bychom takhle nepodporovali Českou republiku nebo kohokoliv jiného, když jsme v rámci Evropské unie. Ta další otázka je, proč takhle nepodporovat Angolu, proč takhle nepodporovat Nikaragu, proč takhle nepodporovat Kambodžu nebo tyhle ty země. Protože Když se vezmeme Angolu, když se vezmeme Nigérii, tak Kongo, že? Tak tam odsaď nám plynou věci, na kterých my vyděláváme ohromné peníze, a nebýt toho, že tam prostě ten extraktivní průmysl nebo to zemědělství funguje tak, jak funguje, tak prostě spoustu těch věcí tady nemáme. Nemůžeme třeba vyhazovat 280 kg potravin ročně, jako to v Evropské unii připadá na jednoho člověka. Jo, takže to přerozdělování tady existuje, což odpovídá zároveň na to danění těch různých produktů. Samozřejmě, jako jestliže právě se tady takhle devastuje životní prostředí, vyhazují se věci, vytváří se naprosto nesmyslné výrobky, které prostě mají životnost 2-3 roky, jo, tak tím se také likviduje ten potenciál k tomu, abychom to dělali nějak udržitelně, abychom ty věci, které si kupujeme, mohli mít třeba na celý život, jako to bylo ještě za dob mé matky. A vlastně ještě jako za velkého života mého, protože třeba doma máme ledničku, kterou si ještě kupovala moje máma. A děsíme se toho, až se toho vyhodí, protože pak už budeme střídat ledničky po 5 letech. Různá produktivita práce podle mýho není velký problém, protože právě třeba to přerozdělování, které běží v Evropské unii, tohle to řeší. Navíc jako právě my se tady dostáváme do takového toho problému, jako je třeba workload a produktivita práce. Jo, jako víte, kdo tráví nejvíc hodin v práci v Evropské unii? Koho byste si tak tipli? Řečnická otázka. No i ženě, samozřejmě. Ano, no tak jako mi to... Ano, dobře, já jsem... A vy znáte tu řečnickou otázku, jak se na ní neměla odpovídat, já v tom zmučíváte vtip, že jo? Protože naprostá většina lidí, když se na to ptám, tak odpovídá přesně opačně. Jo, říkají Němci, Švýcaři a tak dále. To jsou lidi, kteří tráví v Evropě nejméně hodin v práci. Lucemburčani úplně nejméně. Přitom jejich produktivita práce je nejvyšší. Česká republika je na tom paradoxně, protože my trávíme méně hodin v práci než Řekové, ale máme ještě menší produktivitu práce než Řekové. Jo. Tak to je jenom jako, abychom, kde jsou ty řečtí lenoši. Jo. Takže Řekové mají vyšší produktivitu práce a tráví víc hodin v práci a jsou na tom tak, jak na tom jsou. Jo. Takže tam nehraje vůbec žádnou roli. Samozřejmě nejvíc času v práci v OECD tráví Mexičani a Korejci. Jo. To jsou jako jakoby nejpracovitější národy, který bychom viděli. Přitom ten mýtus je samozřejmě úplně opačný. Takže ta produktivita práce to tak nevidím. A složitost daní zase, jako to se velmi často uvádí, když si vezmeme složitost daní
a daňového přiznání ve Spojených státech a vezmeme si složitost daňového přiznání v České republice, tak je to nebe a bludy, jako ve Spojených státech, opravdu jako to velmi složitý. A včetně takových těch sousedských výpomoci a tak, na to, když vám přijdou, tak se můžete dostat do velkých trablů. V Německu je sousedská výpomoc taky zdaněná, ale jako nebere se to tak a jako funguje to. Prostě v Americe jsou ochotný vám obtáhnout baráž žlutou páskou a udělat vám jako skutečně kontrolu toho, kdo vám sekal trávník v posledních jako 30 dnech. Aby na tom, a kolik jste tím unikli daním. Takže tam bych to tak neviděl. A pokud se jedná o naturální příspěvek, to jako diskutujeme, konec konců jsme to diskutovali třeba s našimi slovenskými kolegy, kde mnozí na to mají podobný názor. Právě ale ty peníze, v tom jako já vidím velkou výhodu peněz, že to je to, co zajišťuje ten objekt zboží. Kdo bude rozhodovat o tom, jestli má být tohle muzeum volný, tenhle barák, jestli je pro mě dost dobrý, jestli tenhle druh dopravy má být zadarmo, nebo tam ten druh dopravy zadarmo. Jo? Svýma penězma si o tom rozhodnu já. Proto taky třeba, kdybychom udělali šrotovní a místo šrotovního všechny ty peníze vzali a každému dali ty 200, které tak jako bajvoko na toho člověka připadly, tak bychom té ekonomice pomohli mnohem, mnohem víc, než nějakým šrotovným, který nakonec skončil v rukou nějakých finančních skupin. Krásně. Takže ještě tady byly ty dotazy, jako jestli bohatí potřebují nepodmíněný základní příjem a kolik, nebo jestli by se dalo vydělat třeba něco legalizací nebo zdaněním něčeho, co dneska je nelegální, kdyby se to legalizovalo. Nebo co by vzniklo ještě, když by vznikla spousta legalizací? My se pohybujeme posledních 50 let od pádu Bretton Woodsu vlastně v trajektorii společnosti stále přibývajících drobných nesvobod, mezi kterými kraluje nesvoboda ekonomická. Tím jsem chtěl navázat na to, co říkal Tomáš, a reagovat na ten výnos, nebo na to, že občané ČR dostávají přes dotace nejvíce peněz. Ano. Více než řada jiných. Ale oni je dostávají do prostřednictvím neefektivního mechanismu, který je nerozumně rozděluje, nekontrolovaně a tak dál a tak dál. A tady bych ti to trošku vrátil. V podstatě každá stovka, kterou dostane ten člověk, tak ji použije opravdu racionálně. A když to hodně přeženu, tak vlastně ti spekulanti je používají taky racionálně. Každý se snaží maximalizovat svůj užitek, ať už má jakoukoliv formu. Je nedostatkem této společnosti, že se nepodařilo spoutat, že se natolik uvolnila vlastně tvorba volného finančního kapitálu, který tu společnost požírá. Co se týče eurodividendy, to navazuje na to diskuzi, je-li nepodmíněný základní příjem ekonomické opatření, nebo sociální, nebo jaký má vlastně, nebo humanitární, jaký má vlastně charakter. Ono v sobě združuje všechny tyto elementy, jestliže jsme to tady modelovali na příkladu České republiky, modelovali je silné slovo, tak je jasný, že pokud může nějaká takováhle iniciativa mít úspěch, tak to musí být v rámci silného, dá se říct, nadstátního útvaru, který bude mít svoji váhu v ekonomice, v globalizované ekonomice. Jo. Takže eurodividenda v tomto směru je velmi dobrá myšlenka, která by mimo jiné přispěla i k tlaku na vyrovnání životní úrovně, pracovních podmínek a všech dalších kulturně sociálních aspektů života v rámci Evropské unie. Pochopitelně by se nesmělo stát nikomu v Evropské unii to, co se stalo v Řecku například. Jo? A jenom abych to trošku odlehčil, ten řecký problém, to byla zkušební balónek finančních trhů, jak se dostat na kobylku euru. Jo? A byl do značné míry způsobený notorickou snahou Německa po přebývajícím exportu. Jo? A tam je jiný mýtus, jako že málo pracují, například, že mají nejvyšší důchody.
To je sice pravda, že mají jedny z nejvyšších důchodů v Evropě, ale pravda je taky, že jenom 1/3 Řeků v důchodovém věku ten důchod pobírá. Jo, prostě tam jsou jiné podmínky. Tam ženy nechodily do práce, nikdy neplatily a žijou z důchodu manžela, který musí být relativně vysoký a tak dále. Tam je spousta dalších věcí. Jo, kupují ponorky, mají 500 euro na hlavu, zbrojní výdaje, kupují německé ponorky, financované jsou německýma bankama a tak dále. Jo. V Čechách máme 210 euro na hlavu výdaje a stejně víme, že to je hodně. Že? A to jsou to marný peníze. Takže tady někdo říkal, že v EU je to nemožné. Naopak, mimo EU je to nemožné. Nejbližší prostor, ve kterém je možný takto uvažovat, je EU, podle mého názoru. To, jestli někdo zneužije nepodmíněného základního příjmu, dejme mu tu svobodu. No? Může zneužít i toho, že si vydělá, jo? Prostě chodí do práce a pak to prochlastá, když to teda velmi... Ale i to je součástí té svobody, protože svoboda nemá jenom ty růžové strany, ale má i ty šedivé. Takže to neberu moc jako argument. Potřebují jej bohatí, nepotřebují, ale musí jej dostat. Prostě je to mechanistická záležitost, kterou není možný takovýmto způsobem uregulovat, protože se dostanete do takových kriteriálních paradoxů, že to nebude ředitelný. Ten mechanismus musí být, až vznikne, ani neříkám pokud, protože jednou vznikne, musí být robustní, přiměřeně jednoduchý, přiměřeně taky kontrolovatelný, respektive dokladovatelný. A proto zavádět tam cokoliv, řekněme, volatilního, jako je třeba bohatství, jo, to už je problém. Je bohatý ten, kdo má 10 domů a ty mu nesou 10 tisíc, protože do něj musí investovat. Nevím. Zdanění nezdaněného, myslím si, že dneska už ta promotenost těma daněma je taková, že by bylo lepší, než vyhledávat další zdanitelné položky, spíš se věnovat tomu, aby to, co se zdaňuje, bylo opravdu zdaňováno, než vyhledávat nové zdanění. No. 57 miliard euro, to zní demonicky, ale jenom chci upozornit, že HDP roční EU je 9 bilionů euro a roční současný rozpočet Evropské unie se pohybuje na výši 150 milionů euro, jo? A při s tím víceletém finančním rámci bude ještě nižší. Takže to bylo pár poznámek. Bohatí, jo, bohatí. Potřebují rovněž. Pak by to nebyl nepodmíněný. Pardon, já bych ještě doplnil některé věci. Uvažuje se, Jirka to tady nakousil, tu otázku té základní slevy na dani. Někde se to uvažuje jako forma právě nepodmíněného základního příjmu, že udělají prostě paušální slevu na dani. Myslím, že Švýcaři mají takové úmysly. Ale já si myslím osobně, že to není nepodmíněný základní příjem. Za prvé, ne všichni ty daně platí nebo jsou daňovými plátci, to za prvé. Za druhé, potom to neřeší právě tu otázku toho příjmu, protože někdy to jenom může vyrovnávat jakousi neschopnost si vydělat vůbec na tu základní daň, protože víte dobře, že Miroslav Kalousek při každém příležitosti, kde může mluvit, tak a chlubí se, že vlastně ti nejchudší neplatí jako žádné daně. Jo, to je jeho základní argument proti tomu, když se mu vyčítá, že tady zaváděl rovnou daň. Takže ty chudí, ale když jim to převedeme takhle do toho nepodmíněného základního příjmu, tak jim nic nevyřešíme. To je právě to, že tahle ta forma mě se osobně nezdá proto optimální. Čili spíš jde o to, že právě to Jirka to tady taky říkal, že ty veškeré ty daňové výjimky pro fyzické osoby by odpadly. Byl by tam samozřejmě nějaká progresivní sazba, ale prostě ty výjimky, které jsou tady na děti, na manželku a tak dále, ty všechny odpadly. Čili tím pádem by prostě, je ne, že by se vybralo víc, ale
anebo možná taky by se vybralo víc, ale prostě není to to základní. To základní je prostě zjednodušení toho systému. Ten systém je neuměrně drahý. To je další zdroj totiž peněz pro takovéto projekty, no, pro takovýto systém je právě, že vlastně by odboural spoustu byrokracie, která je spojená s výběrem daní, hlavně s tou daňovou kontrolou na ty výjimky, aby se to nezneužívalo. Systém sociálního pojištění by se značně zjednodušil a tak dále. Samozřejmě zdravotní pojištění by zůstalo, to by se muselo platit, protože to je trošku jiná a od sociálního zabezpečení to je oddělená položka. Ale v každém případě spíš já si myslím, že třeba kromě těchto čistě finančních věcí diskutovat a promýšlet i ty sociální tady. Prostě tu otázku té dělby práce vlivu na prostě zaměstnanost, tady to bylo trošku jenom nakousnuto. Ono to nezmění nebo prostě nesníží, úředně to sníží počet nezaměstnaných, to je pravda. Jo, ale lidi, kteří budou hledat třeba vhodnou práci pro sebe, tak tady budou. To není, že to je, že mávneme, že zavedeme nepodmíněný příjem a zmizí prostě nezaměstnaní nebo lidé, kteří hledají práci, to není pravda. Ale oni budou hledat práci třeba i déle a takovou, která jim bude vyhovovat a kterou budou kvalifikovaní, která je bude bavit a tak dále. Bude tady mít víc těch obrů, ta svoboda se zvýší těch lidí. Tak já bych spíš viděl tyhle ty sociální příjmy a pak diskutujme, protože o těch zdrojích, protože fakt zůstává, je tady potřeba vyřešit dvě základní věci. A ten první je prostě, jak nahradit první pilíř důchodového zabezpečení, protože tam je ten generační rozdíl. Mladí platí dneska na své otce a dědy, prostě na ty generace předtím, a tady tu jednu generaci musíme prostě překlenout nějakým způsobem. To je první problém a druhý problém samozřejmě je otázka vnitřního zadlužení těch zemí. Už se to tady před chvíli rozebíralo. Ty dluhy by prostě musí zmizet. Pak se může teprve zavádět tohle takovýto příjem. A je to zase otázka politická prostě. Není to jenom ekonomická záležitost. Takže tak. Já bych se chtěla zeptat, jak jste tam vyčíslovali ty náklady. Pochopila jsem to správně, že ta varianta s těma 450 miliardama zahrnovala, že za A děti by nedostávaly nic a za B důchodci by nedostávali dnešní důchod? Já jsem to tady hodně zhustil, do toho nahrazuje sociální a podobné dávky, ale v zásadě je to tak, to znamená, důchodci by měli ne 10 700, jako je dneska průměrná nominální příjem, a děti by na děti by se nebralo nic. To znamená, osamělá matka s dítětem ano. by měla prostě 5 000 na osobu. Já vím, kam míříte. Důchodce, který dneska má průměrně 11,5, tak by klesl 10 700 je dneska. Průměrný nominální příjem, průměrný. Jasně, tak ale starobní důchodci mají pofous vyšší, že jo? Ne, to je starobní důchody. Jo, takže těm by to kleslo o 700. A počítají ty modely s tím, že by nějak výrazně klesly mzdy? Protože pokud ne, tak by samozřejmě došlo k velké inflaci. Jasně. A tím pádem ty lidi, kteří by byli závislí na tom příjmu 10 000 korun, to by byly zoufalce i chudý, strašně. No, kdyby klesli 10 000, tak by se inflace nemusela tak významně pohnout, protože více než polovina lidí v České republice je závislé činnosti, takzvané, jo. Čili s tou inflací bych byl opatrný, inflační tlak by byl vytvořen, pokud by se emitovaly peníze, ale pokud by se lépe přerozdělovaly ty, které tady jsou, a objem peněz se nezmění, tak vlastně se inflační tlak nevytváří. Pravda je, a já bych vás trošku opravil, vy jste mluvila o modelech.
tohle to není model, to je základní aritmetika. A já jsem to tam zmínil, že to má spoustu věcí, jo, protože by muselo odpadnout i těch 240 tisíc toho mateřského příspěvku, jo. A to už potom je v tomhletom, v té variantě D. Jo, a to už se potom dostáváme na velký problém. Pak jsou tam tyhle ty individualizované problémy. Osamělá matka s dvěma dětma prostě nemůže vyřít z NZP, jo. Proto si myslím, že ta varianta, kdy to nahrazuje sociální a jiné dávky, je nemožná. A ta varianta B, která mně připadá nejracionálnější, vyžaduje mobilizaci mnohem více zdrojů, než v té ekonomice v současné době jsou. Asi jo? Prosím? Asi C. Víte čísla? Asi ne všichni jsme schopni přijít. Varianta B. Jo, to těch... To je v tisících teda. Pardon, jo. Díky. Varianta C mi připadá nejschudnější. A pak jsem se chtěla ještě jednu věc, to není dotaz, to je spíš moje reakce. Já si myslím, že není nedostatek práce. Já si myslím, že práce je v podstatě nekonečně mnoho. Můžeme vlastně zlepšovat kvalitu svých životů, starat se o starý lidi. Dneska jsou nucený u nás být zaměstnaný i matky velmi malých dětí. Ještě před 50 lety bylo běžné, že žena v 6 nedělí se o ní někdo staral na plný úvazek. Jo? Dneska ta žena je prostě sama doma a po roce spousta ženských jde dělat. Prostě ty práce, nemáme pracovní síly na to, aby jsme se postarali o starý lidi. Nemáme pracovní síly na to, aby jsme zabezpečili nějaký ekologický cíle. Myslím si, že ty práce je skutečně nekonečně. Je to práce, která poličtila člověka a mám strašný strach, že takhle koncipovaný základní příjem, že by mohl jako oslabit tu motivaci lidí pracovat co nejefektivněji, že by tady vznikla určitá vrstva lidí, který by si zvykli na jakýsi pohodlí základního příjmu. Pokud by ten základní příjem byl jako trochu lidský, jo? Pokud by nebyl trochu lidský, tak podle mě už vůbec nedává smysl. Že by si prostě na to zvykli a ta motivace by se vytratila, to si myslím, že je škoda. Že by bylo lepší prostě zaplatit ty lidi za tu práci, která zapotřebí je. Ale v současnosti nikdo není ochotný zaplatit, protože se rozkrádají denně a tedy. Promiňte, já jenom nemůžu si odpustit krátkou poznámku. Určitě by těch lidí, kteří si zvyknou na pohodlí nepodmíněného základního příjmu, bylo o hodně míň než lidí, kteří si zvykli na pohodlí nezaměstnanosti. Takhle bych vám asi odpověděl. To vyplývá z logiky věci. Já bych rád jenom řekl, že samozřejmě těch ekonomických modelů může být mnoho, ale té iniciativě evropských občanů za nepodmíněný základní příjem jde o to, aby lidé se měli sociálně lépe než dosud. To znamená, jak si tato iniciativa není slučitelná s ekonomickými modely, kdyby občané na tom byli sociálně hůř. To bych chtěl zdůraznit. Tak jinak si těch modelů můžeme představit opravdu veliké množství. V tomto smyslu tedy je sice možné, že by některé sociální dávky byly nahrazeny, ale zejména ty, které jsou teda teď podmíněné a víceméně nějakým způsobem zneuznávají člověka v tom smyslu, že o ně musí žádat, ponižovat se a tak dále, nebo mu nejsou připsány, protože třeba nesplňuje trvalé bydliště a tak dále. Takže může to být i širší rámec, ale víceméně jde o to, aby ti, co teď to dostávají komplikovaně, podmíněně, a nebo dostávají malé podmíněné dávky, aby měli stejné nebo větší nepodmíněné dávky. To je princip, takže toto bych rád zdůraznil. A poté jenom ještě takový doplněk k tomu, jak tady byla zmínka, že by si lidé zvykli na pohodlí základního příjmu. No ano, o to jde. O to jde. To je civilizační vymoženost a samozřejmě otrokáři si třeba taky nepřáli, aby si lidé zvykli na pohodlí neotrockého způsobu života. Samozřejmě, že mnozí
drsní podnikatelé, zvlášť třeba v 19. století, si přáli, aby si zaměstnanci, dělníci a další nezvykli na pohodlnost třeba kratší pracovní doby. Přáli jim 16 hodinou pracovní dobu, pak 12 hodinou, 10, aby se neflákali potom, že ano? Co kdyby měli náhodou jenom 10 hodin pracovní doby a potom si chtěli dát sklidničku, že jo? Nebo dokonce 8 hodinovou pracovní dobu, no tak to už samozřejmě takové pohodlí se nelíbilo mnohým. Takže základní příjem usiluje o něco více, aby měli lidé ještě větší pohodlí, než mají dosud. Samozřejmě to je základní civilizační jaksi vymoženost, kterou ten základní příjem chce přinést. Já jenom doplním krátkou poznámku, opravdu jenom minutovou. Navážu tady na Marka, prostě ten... Tady se prostě přechází, a to je třeba si uvědomit, od toho principu výkonnostního, principu podle potřeb. A pokud jste tady starší lidé, prostě něco jste studovali ještě v minulosti, tak jste četli něco o komunismu. To je takový prostě jedna cesta, jak to tedy svým způsobem uskutečnit a rozšířit tady prostě ten princip rozdělování podle potřeb. On tady je už svým způsobem v rodinách, v sociálním systému a tak dále. Toto je snaha ho rozšířit na celou společnost. To je první věc. Druhá věc je, určitě v tom přechodném období by mělo platit i to, že sice je to nepodmíněný příjem, který dostanou i ti bohatí, jenom doplním tady, ale mohla by tam být zakotvená, to jsem napsal do těch literárních novin, možnost prostě se toho příjmu dočasně vzdát tím, že ho asignuji třeba na nějakou veřejně prospěchnou činnost a takhle, protože si vydělám, prostě nepotřebuju to, chci být jako sociální a tak dále, takže můžu ten příjem prostě nějakým způsobem redistribuovat na příbuzné, na známé, na charitu, na veřejně prospěšné účely a tak dále. To je samozřejmě určitě možné také. Tak ještě teda poslední dotaz tady. Ahoj, já můžu teda odpovědět, jestli asi... Tak ještě tady. Hele, jako ty... situace ukazuje jasně. Jako, a jsou na to několik studie, které to ukazují. Jako nefunguje ten model, že nutíme lidi do práce tím, že nedáme žádný peníze. Jo. Čím víc jsou lidi nezaměstnaný, čím díl jsou nezaměstnaný, tím mi klesá motivace k tomu, aby něco dělali. A na druhé straně existují studie, které ukazují, že čím jsou ty lidi méně závislí na svém příjmu, tím víc roste jejich aktivita, ten příjem zvyšovat. Jo. A to je základ, který jako spousta těch lidí na tohle to poukazuje, na tyhle ty studie, které tohle to krejou a říká, ano, jestliže ty lidi dostanou základní příjem, který teda podle mýho by se měl pohybovat v České republice na úrovni 12-14 tisíc, tak pak naprostá většina těch lidí začne vytvářet nové produkty, o kterých tady byla řeč, ne teda jenom ten jeden konkrétní produkt, který byl tady na mysli, ale bude jich víc, jo, podobně zábavný. Jo, jako jezdění na plachetnicích, jo, což si dneska jako nemůžeme kupovat. Z 12 tisíc prostě někdo si prostě postaví plachetnice a bude mít plachetnice a my k němu na tu plachetnici budeme jezdit a takhle budeme roztáčet ty peníze. Budeme si takhle půjčovat chaty, budeme si zajišťovat tu péči o rodiny tak, aby nám vyhovovala, budeme psát básně nebo stavět pěkný baráky, jo, protože to umíme, ale v tuhle chvíli to spousta z nás nemůže dělat. Protože my máme tolik práce, nebo tolik povinností, že nám na pořádnou práci nezbývá čas. A to je přece ta utopie. Ta utopie spočívala v tom, že ti lidé budou dělat to, co chtějí. A pak se teda ukáže, že najednou jako uklízečka bude dostávat prostě 20 tisíc. Protože prostě tady mezi náma nebude moc lidí, kteří budou chtít jako chodit a uklízet někde tady po lidech, co chodí na přednášky. Jo. A tam budou... A tam jako pak si řeknou, jo, to jak já to vám to udělám za dvacku. A když někdo bude chtít být jako doktor a vymýšlet nějaký nesmysly, anebo nějaký filozofický šaman, jako my tady, tak prostě hold,
jako to bude nejspíš dělat za ten základní příjem, protože jako pochybuji, že by se si nás někdo pozval doma, ale tady máme pěkný mejdan, říkám říct něco o daňový problematice. Takže jako to změní to paradigma. Samozřejmě to, jako teď se tady bavíme o nějakém jako experimentu, vidíme to jako utopii, ale je třeba se o tom bavit jako o té utopii, když o tom jsme přece sněli. Proto jsme dělali nové technologie. Ne proto, aby jsme měli nové technologie a zjišťovali, že najednou 8 hodin, o který 150 let bojovali naši dědové a babičky, takže najednou nám nestačí a musíme makat ještě díl. To je přece jako úplně nesmyslný. A místo toho ty lidi, kteří nám říkají, že my pracujeme málo, tak sedějí u skleničky na golfovém klubu a tam jako říkají, že my budeme líní a nebudeme nic dělat. Takže to je, myslím, dlouhá teda odpověď, pardon. Já musím reagovat. Já bych ještě poslední dotaz opravdu a tak. A můžeme ještě potom to probrat. Jestli, nebo já nevím. Ne, má pravdu pán. Ale ne, tak jako já nevím, tak to řekni. Já jsem se zeptal, no, zcela jasně. Já to odpověď považuji totiž za urážlivou, vyplývá to z logiky. No, za prvé a za druhý považuji za urážlivou vůči těm, kdo si byli nuceni, když už teda použiju ten strašný výraz, zvyknout na pohodlný nezaměstnanosti. No, ono jich skutečně není tak málo, aby jsme si tohle to mohli dovolit říct. Čili pokud na to máte odpověď, chci slyšet a nechci slyšet s prominutím keci o tom, jak by to mohlo být v budoucnu. Mě zajímá ta logika věci. Ta logika věci je v tom, že čím lidi mají, pokud mají lidi zajištěnou budoucnu, to je kopie, který si můžeme my dva navzájem vyprávět. Já bych Nikola nechtěl dát slovo, pak mi tam vlez Tomáš, vy se teďko možná opravdu mě zlobíte, možná taky proto, že mě neznáte a možná jste nepochopil, co jsem říkal. Já jsem řekl na tu paní, která se obávala, že lidi přestanou dělat. Ne, že někteří lidi. Já tomu rozumím. Tak já jsem řekl, že těch, kteří nebudou dělat, protože mají nepodmíněný základní příjem, bude o hodně míň než těch, kteří jsou dneska donuceni nedělat, protože nemají práci. Toto byl smysl toho, co jsem řekl. Jo? Vy jste mi určitě špatně porozuměl. Takhle jsem to řekl. No tak dobře. No, logika věci je ta, že lidi chtějí pracovat. Práce, která je tvůrčí a svobodná. A já nevidím, jak 10 000 základního příjmu může osvobodit práci. Abychom byli přesní tady... Tak se omlouvám, tak to byla moje logika. Já vycházím z logiky, že lidi chtějí pracovat, protože... Jasný případy té práce. Šlo o asistenci starým lidem a podobně. Já si hrozně vážím každého, kdo je schopen se starat o starého člověka. Zažil jsem to v rodině, vím, jak ubíjející činnost to je, ale nedokážu si představit, že by se vyskytlo dostatečné množství lidí, který by chtěli, tak jako ostatně by chtěl někdo uklízet, který by chtěli trávit dny tím, že se starají o člověka, který už nemůže ani komunikovat. To přeci tohleto, ten tvůrčí práce, která mě přitáhne, samozřejmě existuje, je báječná, ale ta se netýká pokrytí potřeb práce v téhle společnosti. Bohužel, my nenahradíme strojema a utopí aspoň příštích několik desítek let, nenahradíme právě tu činnost, která vyžaduje okamžitou lidskou laskavost vstřícnou, která přitom je ale příšerná, ubíjející dřina. To je pro tebe, pro spoustu lidí je to prostě lásky plná proč věc, kterou to proč dělají tak. Proč případě nejsou? Ty dostáváš 6 000 měsíčně a musíš živit rodinu. Ne, ale já jsem chtěla tady na tohle podotknout, že teďka v současném systému jako péče o staré je buď to neplacená, anebo velice podfinancována a málo oceněna. A stejně ty lidi stejně jakoby dělají. To jako možná, samozřejmě máme problém, že těch lidí není dost, protože většina se musí existenčně starat o zajištění, starat se o svoje existenční zajištění. Takže potřebují práci, která jim vydělává víc, a kde prostě budou moci jako vydělat.
Prosím vás, já do toho trošku vstoupím, já to dělám velice nerad, když musím vstupovat do zajímavé debaty, která tady nepochybně je. Nicméně nikdo nebrání v té debatě dál pokračovat v kuloárech. Bohužel my jsme tady omezení, samozřejmě pronájmem tohoto sálu už přetahujeme. Já vám ještě jednou chci poděkovat samozřejmě všem řečníkům i všem diskutujícím. A ještě bych vás chtěl jménem organizátorů pozvat na další pořad Pražské školy Alternativ, který se bude konat vlastně už za 2 dny ve středu a který se bude týkat tématu, jak se utkat s rasismem. Sejdeme se zde opět od 18 hodin a potom příští týden 18.11. v pondělí bude promítání filmu na tuto tématiku, které se ale nebude odehrávat zde, nýbrž na budově FAMU Smetanovo nábřeží číslo 2, rovněž od 18 hodin. Takže vás srdečně zveme. Děkuju.